Já vás zdravím na dnešní kryptosnídání, 7.8.850 dnešní datum. Podíváme se prvně na vítěze, hlavně na ty, co odpověděli správnou odpovědí. Co se týče mého trading setupu a finální té částky, vyberu vítěze, poté se podíváme na BTC, lehce, protože spadl úplně precizně do nákupní zóny 11250 až 11550, kterou jsem vám psal včera. Do predikcí sledovali jsme ten harmonický pattern bar, takže to vyšlo na jedničku a poté se podíváme na shitcoiny, které se zvedají, protože některé už vypadají velice zajímavě, tak pojďme na to. Tak, co vidíte přede mnou, tak je můj setup vlastně, co se sdílel na CKčko, na YouTube. A moc jste mě potěšili ti, co jste dali už odběr se zvoncem. <laughs> ono to fakt funguje, tady tohle. Tak pojďme na to, já jsem to vyhodnotil takovým způsobem, že vezmu ti, co hlasovali na Crypto Kingdom webu. Tak je tady Davičko Rupa, je tady Marian Budinský a Roman Kuník. Plus ještě na YouTube, tady je Petra Koutová, Karl Papp, je tady Idzik, je tady Francis Art a Libor Tiršar. Pomůžu si tím, že si tady vezmeme náhodný generátor čísel, a protože vás je 8, takže dáme si tady rozsah od do osmičky do a dáme si počet losovaných čísel 1. Což znamená, že jeden z vás vyhraje těch 20 dolarů v Litecoinu a poté. Ať mě kontaktuje na mém osobním Facebooku, který je zde. A můžete mě klidně sledovat tady, co tam hážu. Pojďme na toho vítěze tak dáme vygeneruj a vylosované číslo je číslo 7. Podíváme se, kdo je sedmička. Prvně jsme říkali, že půjdeme tady, takže to ta jedna, dva, tři a sedmička je tady je 4, 5, 6 a 7. Sedmička je Francis Art, takže Francis Art, pokud se na to díváš, Francisi nebo Francisco, tak mě kontaktuj na mém osobním účtu na Facebooku a já ti pošlu už Litecoiny, co ti přiletí na peněženku. 20 dolarů, gratulace. Pojďme na ten BTC, tak včera do aplikace jsem vám házel levely plus nějaké predikce se tady házely a sledovali jsme vlastně ten harmonický pattern BAT, který jsme monitorovali v dokončení mezi 12255 přibližně až 12640 někde tady do těch levelů, tady to bylo. Jsem vám házel, že budeme sledovat cestičku dolů, co se jí stalo. BTC spadl krásně do té nákupní zóny, ti, co jste skládali nákupky, tak jsem vám tady házel 12,57 mé osobní nákupky na Binance, což bylo 11,377 vyšlo, 11,238 vyšlo, tady to nevyšlo, to je otevřený, 11,555 vyšlo, 11,288 vyšlo a tady taky vyšlo, takže kdo kupoval, musí být teďka už v BTC a profitovat, protože se to zprůměruje na nějakou cenu, možná 11 300, 340 30, a teďka o 300 dolarů Veš, Takže super. BTC se teda odrazil od té předdefinované zóny, kterou jsme sledovali k odrazu, což bylo těch 11 000 přibližně. 11 000 to by bylo, kdyby to bylo úplně tvrdý, ten propal ale 11 200 pare, 11 500 vyšlo na jedničku, ty nákupky taky vyšly na jedničku, takže tento harmonický pattern jsme specifikovali celkem dobře. Co já teďka budu sledovat, pořád to stejný, včera jsem to řešil s Honzou, řešili jsme to snad celou noc, jsme seděli u toho bitcoinu a monitorovali, co se tam vlastně děje za zvěrstva. Ale já mám scénář takový, že pokud my si zachováme bullish momentum a nepůjdeme pod 10,8, až 11, takže ono to může vypadat nějak takto. Tady musí to být zašpuntováno. Tady to musí být zašpuntováno a odraz nahoru, až sem neustále bullish. Bearish bych byl, kdyby to takhle začalo dampovat zpátky. To bych byl bearish, protože ta 11 bije do očí, deset osm, 11 bije do očí, tady tohle musí být zašpuntováno na max. Tady toto nesmí pustit. Takmile toto pustí, tak pravděpodobně budu vyhazovat BTC, protože už budu nervózní malinko. Ale zatím nákupky tam jsme měli vyplněné, takže v pohodičce už profitujeme. Průměrná cena, když se to zaokrouhli, tak teďka můžeme být nějaký 2,5% a 300 dolarů v plusu na jednom BTC, což je fajn. Takže ten retracement jsme vzali na jedničku, berti tady píska. Na dvojkách jsme bullish, na čtyřkách jsme bullish, na jedničkách jsme taky bullish, ale tady už to krosuje ten BK. Navíc se mi nelíbí poměrně tady ta akcelerovaná trendovka, kterou má BTC už založenou. Objemy jsou velice vysoké, což znamená, že tam je bitva na tom topu. Na třicítkách jsme lehce bearish, na patnáctkách taky lehce bearish. Já bych tady spíš viděl ještě jednou dolů. Ještě jednou dolů potvrdí tady tohle dno, těch 11 300, protože ten dám vezměs tady těch 1000 dolarů za jeden den. Tady je velice složitý něco analyzovat, protože tady toto je graf, co co tady máme? Konsolidaci, tady je pumpa, tady je zase dumpa, tady je další konsolidace, pumpa, teda dumpa a zase pumpa. Tohle je velice složitý graf, co se týče 15 i 30 na nějakou analýzu. Tady jako z toho si někdo dělá dobrý den, tady to konsoliduje, pak to pustí nahoru, tady zase to konsoliduje na topu, udělá to barta dolů, tady to konsoliduje, jde to dolů a jde za za nahoru. Toto, toto, je opravdu složitý analyzovat, protože tady jako toho moc nevidím. Mně to spíš přijde, že tady si z toho někdo dělá opravdu něco, co je vulgární. Ale na denním grafu, na denním grafu my musíme zachovat to momentum 11 000. 11 000 musí být to nejnižší v podstatě, kam by se BTC měl dostat při udržení buliš sentimentu. A poté cesta nahoru. Poté cesta nahoru, vytočení a pokračování zpět tady někde do těch předchozích topů. Pokud bychom se dívali teďka, je to, je to zatím brzo, já vím, ale tady ten impulzní lek, vždycky to takhle dělám a většinou to takhle vychází. Impulzní lek z místa breakoutu, break pokud se podíváme na, to, na ten breakout, tak tady toto signalizuje už nějakým způsobem ten supportík, co se být, si opírá, jo, tady tohle, ale chtělo by to malinko víc, on se může klidně klouzat po téhle trendovce tady, ale musí tam přijít odraz. No samozřejmě za mě přišel kamarád, že Nechci vůbec o nic přijít, no ahoj Bertičku, že tak buď hodnej. Pokud bychom se dívali na tento impulzní lek, který předcházel ve směsta té dlouhé konsolidaci, tak od místa breakoutu bychom se dívali možná, Kdyby to nabralo opravdu na síle, tak tady máme ten kanál, spodní, který jsme monitorovali. A kdyby to mělo podobný náběh a cestu, jako jsme měli v tomto legu, tak bych se nedivil, kdyby být, si udělal něco pak takového. Těch 16-17 tisíc bych se nedivil, kdyby pak letěl nahoru. Ale jinak ta nejbližší zastávka, pokud budeme pokračovat bullish, je samozřejmě ten předchozí top, kde jsme dostali sesekáno od medvědu, což je okolo 12 000, 12 200, ale toto je dle mého názoru bullish, bullish setup, tak dlouho, dokud jsme nad 11. tak dlouho, dokud jsme nad 11. jsme bullish a ten graf se může rotovat nahoru a pokračovat v trendu, protože na daily i na těch vyšších časových rámcích jsme bullish a tady není třeba být zatím bearish. Tohle by byl BTC. High capy, nic moc, veškerá pozornost jde do Bitcoinu, tak tež podobně extrémně bullish na tom je i jeho dominance, která respektuje tady tento kanál, který máme založený už 19. decembra 2017, to už je hodně dlouhá doba. Plně tady respektuje ty rezistence a supporty, ta dominance letí neustále nahoru. Věřím tomu, že ta dominance ještě poletí vejš, protože pokud se do toho pustí média a Bitcoin halving, Bitcoin halving a tak dále a tak dále, tak prostě ta dominance půjde a Bitcoin je král už teď a může to jít komplet celý kapitál do toho Bitcoinu. A pak až udělá tu svou extrémní parabolu, tak to půjde do těch shitcoinů. Některé umřou, některé neumřou, ale Věřím, že ta alt season znova přijde, ale tento rok je pravděpodobně rok Bitcoinu, jak už to říkal Honza. Co se týče shitcoinu, tak monitoruji lehce tetu, i když sami se podívejte, že ty objemy, jako to je, to je velice slaboučky, ty objemy tam nejsou vůbec žádné na těch shitcoinech, takže zatím spíš probíhá nějaký monitoring, než posílání signálu, protože tady to je velice risky. Pokud jste gambleri, skákejte do signálu nebo skákejte do shitcoinu tečka. Pokud chcete množit BTC mince pomalu, ale stabilně, tak se dívejte na signály, co tam pošlo, ale zatím se mi tam nic extra nelíbí. Jediné, co mi vždycky uteče, jsou Binance coiny, protože Binance coiny, oni to dělají velice zajímavě v tom, že BTC třeba pumpuje a nikdo si nevšimá altcoinu, tady těhle Binance coinu většina lidí se zaměřuje jenom na BTC a pak z ničeho oni začnou pumpovat během pár minut právě ty Binance coiny ať se jedná o One, Harmony to je krásně v tady tomto kanálu to vždycky mi tady ty coiny utečou Matic, Matic Matic taky krásně ten jako a to je z ničeho nic, to je BTC pumpuje, pumpuje, pumpuje a pak najednou se změní kompletně korelace během pár minut tady vidíte že to prostě to, kdo to opravdu nesleduje a má odvahu na tady toto, tak do toho naskáče. Ale kdo bude skákat do altcoinu, když BTC pumpuje extrémně nebo dumpuje? Jako? Když nevidíte reakci alespoň od 20, 30, 40 nebo 50 altcoinu, že reagují podobně a jsou to jenom třeba 2-3 coiny, tak je to velice složitý Kliknu na to tlačítko buy a jet, protože nevíte, co se stane a obzvlášť, když se sleduje BTC nebo ty high capy, tak na ty shitcoiny prostě to už člověk nemonitoruje, že? ale tady to někdo krásně schodečkuje. Někdo to nádherně schodečkuje, zase pumpa, konsolidace, pumpa, menší retrace, konsolidace. Na čtyřkách brutální odraz, brutální objemy, jako neskutečný. Pokud retrace, tak retrace někde tady zpátky do 120, 135 satoshi, ale odraz jako na jedničku, odraz 119%, to je šílený taktéž Celer. Nevím z jakého důvodu, ale ty Binance Coiny jdou vždycky první a vždycky mi utečou. Protože mám na, až na čtvrtém monitoru a dělají to vždycky tak, že něco se děje na Bitcoinu důležitýho. Třeba pumpuje nebo dumpuje, takže sledujeme BTC a tady ty shitcoiny nesledujeme. Tak bude probíhat monitoring tady těhle shitcoinů nebo altcoinu v následujících dnech a pokud se objeví signál, objeví se signál, pokud ne, tak ne, protože zatím zatím potřebuje vidět víc a myslím, že ne, já sleduji více traderů i privátních skupin a analytiků a tak dále. Zatím moc lidí signály neposílá, spíš nikdo, spíš většina čeká. V BTC jsme si řekli: Highkepy, highkepy jsem vám posílal do predikcí, do těch levelů, na to se podívejte, kdo tam není, tak kupte členství, gratulace k výherci, to byl ten Francis Art a. My se zase uvidíme příště. Mějte se pěkně zatím ahoj.